Tak přátelé, řekl jsem si, že se dneska zkusím ještě jednou vyrazit do placu a zeptat se někoho, co na to říká, že jsme otevření, jestli něco koupil. Půjdu takhle naproti. A mám tady zrovna ty dva výtečníky z placu. Já vás zdravím, mládenci. Dobrý den, pane. Hele, kluci, chci dělat jenom takovou krátkou jako reportážičku. O tom, co tomu říkáte, všude všecko pozavírané. To je špatný. To špatný. Nevidíme důvod, proč, no, ale co se týče tady je to super. Byly ty odstupy, aby to bylo dobrý pořád. Jo, jako pane, já nevím, co na tom lidi hledají. A nemáte strach sem přijít, protože spousta lidí říká, že mají strach jít mezi ty lidi, i když já všude propaguju, jsme od prostě nákupní centrum pod čirým nebem, jo, není se čeho bát. Když udržujeme ústup, mejeme si ruce a je tady slušný pořádek, tak jako čeho máme se roušky, jak se měníme, všechno když v pohodě. Když půjdu do samoobsluhy, tak tam jsem namačkaný metr na metr. To já vím. Jo, tak jako o čem se tady budeme povídat. Takže kdybyste měli třeba vzkázat něco těm, co se na to budou koukat. Ať se nebojí, ať klidně přijdou, že je rád přivítáte. Takže už máme 2 metry odstup a jsme v pozadku. Je to tady výborný. Super, chlapi, hele, moc krát, děkuju. Všichni zdravíme. Mějte se moc krásně a děkuju. Ať to nevypadá jako, že to, jo, mějte se taky krásně. Tak jo, mějte se hezky, kluci. Takže přátelé, já zkusím ještě, nebudu to ani vypínat, lidem. Zkusím se zeptat tady někoho dalšího, jestli někdo bude mít chuť si se mnou popovídat. A nebo to vypnu a pak se zeptám. Zeptám se, měl byste chviličku? Já prostě teďkom si říkám, zeptám se lidí. Jako, já jsem tady prodával, takže to. Když jste prodával, zeptám se. Nemáte třeba teď strach sem přijít, když jako slyšíte, jak všude řádí korona, tyhle ty kravinky. Jsme jediní momentálně otevření já jako pro ty lidi. Já strach nemám a... Já na tohle, na ten koronavirus, já moc ani tak nevěřím, jako co se tady děje u nás, je to, pro mě to je podvod. Jasně. Je to sice celosvětový, sice jsou nějaký lidi hospitalizovaní, dobře beru, ty starší většinou, ale tohle to je mimo mě. Jasně, jako. Takže když jdete na Blešák, nemáte strach, že byste se nakazili, prostě ne. Jsme tady venku jako spokojenost. Tak je to venku, když máte markety, tam je to uzavřený a těch lidí, co tam chodí, když uzavřeli v neděli obchody, no. Velký. No, tak. Tak každý den v sobotu a tam já vím, jak to vypadalo v sobotu, no. A přišli jste dneska za jistým cílem něco konkrétně koupit, nebo se jenom vyvětrat? A dneska se taky tady rád kouknu, protože tady jdu, jsem vzal rodinu a aby si něco tady známýho, tak aby si tady koupili. Super, super. Hlejte, já vás nebudu zdržovat, běžte, pořídíte. A ono i na poště se můžu nakazit, jo? Takže jasně. Super, děkuju moc, mějte se krásně. Děkuju moc, děkuju. Takže přátelé, vidím, daří se mi. Takže já se poptám a koukám, právě nám sem dorazila i policie fotit. Asi fotí. Jo. Takže já se jenom podívám. Dobrý den. Můžu se zeptat, přišli jste za něčím konkrétním? Porušil nějaký zákony a vyhlášky. To je po Českou poničku. Jo, takhle. A oni teda, když se porušují zákony a vyhlášky tady, tak třeba ústrojová kázeň to jako vám nic neříká? Co? Třeba čepici? Tak to vidíte, přišli s foťákem, zajímá je to, co mají tady lidi na stáncích, ale ústrojová kázeň městské policii nic neříká. Takže přátelé, přeju překrásný den a uvidíme, co dál ještě odlapíme.